Ano, a zde si povšimněte, jak kachničky a cigarety kazí mládež. Toto byla nevinná kachnička do vany. Ale vidíte, co se s ní stalo za hovado. Můžu za to teda Rajky cigarety. Ano, Rajka je kuřačka, to všichni víme. Husté! Taky. A má ráda orální sex. Vtipný mě oprdela, vtipný. Jo, jasně, počkej, dáme šota. A Mafis si dává šota s kachničkou. Jo, ty vole. Tak bonka. Tipneme to do kachny, vole. Kde popelní, kamer, podejme popelníček. Fajčí. A jdeš on. Yeah, what's up, man? Yeah, what's up? What's up, man? Come on.